Takže zdravím všechny, tady opět Biron a vítám vás u druhého ročníku VTLS Awards, což je event, který každý rok slouží k ocenění významných členů hráčské komunity na serverech Welcome to Los Santos. Stejně jako minulý rok zde byl určitý počet kategorií, jako například nejaktivnější hráč, největší skiller, nejlepší S1 organizace a tak dále. A hráči měli možnost nejprve zaslat své nominace pro jednotlivé kategorie prostřednictvím komentářů pod zahajovacím blogem. Poté následovalo finále, do něhož postoupili tři finalisté, kteří v daných kategoriích obdrželi nejvíce nominací, a toto finále probíhalo tak, že se vytvořilo hlasování ke každé kategorii a hráči měli následně možnost v každém tomto hlasování hlasovat pro finalistů, který si podle nich zaslouží danou kategorii vyhrát. No a v tomto slavnostním videu se můžete těšit nejen na vyhlášení samotných vítězů, ale také na losování, ve kterém bude vybráno 5 náhodných hráčů, kteří vyhrají voucher. Vyhlášení VTLS Awards 2023 právě začíná. První kategorii byla možnost nominovat hráče, který si zasluje ocenit za to, kolik času a úsilí do hraní na VTLS vkládá. Mohlo jít například o hráče, který za tento rok nahrál stovky až tisíce hodin, nebo o hráče, který v průběhu roku organizoval vlastní akce. Do finále se letos probojovali dva 5M hráči a jeden S1 hráč. S tím, že o všech třech se dá bez pochyby říci, že jsou na VTLS dlouhodobě velmi aktivní. Nominováni byli Skopy, který obdržel 8 nominací, Bobby, který obdržel 9 nominací, a Eso, který obdržel 8 nominací. Vítězem kategorie nejaktivnější hráč roku se již po druhé v řadě stává hráč působící na S1, který má na tomto serveru nahráno více než 17 000 hodin, a tímto hráčem není nikdo jiný než Bobby. Gratulace! Ve druhé kategorii byla možnost nominovat hráče, kterého vy osobně máte rádi. Mohlo jít například o hráče, se kterým na serveru často něco podnikáte, nebo o hráče, který má podle vás dobrý smysl pro humor. Do finále se letos probojovala hráčka na S1, hráč na 5M a hráč, který dá se říct působí na obou těchto serverech. S tím, že o všech třech se dá bez pochyby říci, že se jedná o velmi známé a populární hráče. Nominováni byli Kimi, která obdržela 11 nominací, Molen, který obdržel 6 nominací, a Tuxedo, který obdržel 5 nominací. Souboj mezi prvním a druhým místem byl celkem vyrovnaný, nicméně z tohoto souboje nakonec vzešel jasný vítěz, který vlastně není ani tak vítězem, jako spíš vítězkou. No, nebudu to už zbytečně natahovat, vítězkou kategorie nejoblíbenější hráč roku 2023 se stává Kimi. Gratuluji! Ve třetí kategorii byla možnost nominovat hráče, který je rád pomáhá ostatním hráčům. Mohlo jít například o hráče, který vám osobně pomohl vyřešit nějaký problém, nebo o hráče, který vám zodpověděl vaše dotazy týkající se hry či serveru. Do finále se letos probojovali tři 5M hráči a zcela určitě se jedná o hráče, kteří vám vždy rádi pomohou, když potřebujete. Nominováni byli Dedovec, který obdržel 6 nominací, Skopy, který obdržel 6 nominací, a H2SO4, který obdržel 6 nominací. Je celkem vtipné, že vítěz kategorie nejnápomocnější hráč roku 2023 v momentální době zastává post pomocníka a tímto hráčem je H2SO4. Gratuluji! Ve čtvrté kategorii byla možnost nominovat hráče, který vyniká svými řidičskými dovednostmi. Mohlo jít například o hráče, který vždy dokáže ujet policistům při policejní honičce, nebo o hráče, který často vítězí v závodech, nebo o hráče, který se vyzná ve stantování, v driftech či v pilotování. Do finále se letos probojoval jeden hráč na S1 a dva hráči, kteří primárně hrají na 5M. A zcela nepochybně se jedná o velmi zdatné řidiče. Nominováni byli Heine, který obdržel 4 nominace, Voldy, který obdržel 5 nominací, a Vikin, která obdržela 14 nominací.
V této kategorii všichni finalisté zaslouženě získali nemalý počet hlasů, každopádně vítěz může být jen jeden a konkrétně se jedná o hráče, který na VTLS hraje velmi dlouhou dobu, nejprve na S1, nyní spíše na 5M, který donedávna zastával post administrátora a který se již podruhé stává vítězem kategorie nejlepší řidič roku. Ano, tušíte správně, je to Voldy. Gratulace! V páté kategorii byla možnost nominovat hráče, který vyniká v PvP soubojích. Mohlo jít například o hráče, který úspěšně plní nájemné vraždy, nebo o hráče, který se často účastní válek gangů, nebo o hráče, který to dobře umí se savnama, s miniganem či s jinými zbraněmi. Do finále se letos probojovali dva hráči na S1, kteří jsou oba velmi zdatní savneři, a jeden hráč na 5M, který je zas brilantní sniper. Nominováni byli Adamesek, který obdržel 4 nominace, Ware, který obdržel 20 nominací, a Starnet, který obdržel 10 nominací. Nebylo žádným překvapením, že celou dobu byl souboj mezi těmito třemi hráči nesmírně vyrovnaný, neboť všichni tři v PvP soubojích opravdu velmi vynikají. Finalista, který hlasů obdržel nejvíce, působí na S1, má za sebou několik PvP turnajů a dobře to umí nejen se savnama, ale i s dalšími zbraněmi, jako je minigun a sniperka. Vítězem kategorie největší skiller roku 2023 se stává Starnet. Gratuluji! V šesté kategorii byla možnost nominovat hráče, který se věnuje tvorbě obsahu týkajícího se VTLS. Mohlo se jednat například o youtubera, blogera či tvůrce zajímavých screenshotů. Do finále se letos probojovali dva hráči, kteří primárně hrají na S1 a jeden hráč, který primárně hraje na 5M, s tím, že všichni tři jsou tvůrci YouTube videí a jeden z nich do toho v průběhu roku organizoval mnoho různých eventů a turnajů. Nominováni byli Vami25, který obdržel 16 nominací, Lamy, který obdržel 19 nominací, a Biron, který obdržel 14 nominací. Sice jsem doufal, že letos už tenhle varizák nevyhraje, každopádně je to od vás moc hezký a vážím si toho. No nic, ať už to mám za sebou. Vítězem kategorie nejkreativnější tvůrce roku 2023 se stává Biron. Díky moc všem. V sedmé kategorii byla možnost nominovat hráče, který primárně hraje na S4. Ačkoliv na tomto serveru již bohužel hraje velmi málo hráčů, tak do finále se probojovali hráči, kteří letos byli na S4 stále velmi aktivní. Nominováni byli Fofo23, který obdržel 3 nominace, Rodmart, který obdržel 12 nominací, a Blackbody, který obdržel 3 nominace. Ačkoliv S4 běží na nejnovější verzi SAMP, která nabízí unikátní možnosti oproti S1, tak počet aktivních hráčů na tomto serveru každým rokem bohužel ubývá. O to víc si uznání zaslouží ti, kteří na S4 stále hrají a pořádají na tomto serveru různé eventy. Osobně jsem proto rád, že vítězem kategorie nejlepší S4 hráč roku 2023 se stává Rodmart. Blahopřeji! V osmé kategorii byla možnost nominovat hráče, který primárně hraje na 5M serveru. Na tomto serveru se letos dost zvýšila návštěvnost, zejména díky mnoha zajímavým updateům. Do finále se letos probojovali dva hráči a jedna hráčka, s tím, že konkrétně nominováni byli Lidoop26, který obdržel 7 nominací, Molen, který obdržel 7 nominací, a Very, která obdržela 5 nominací. Vítěz této kategorie vyhrál s opravdu velkým náskokem, což ani nebylo moc překvapivé s ohledem na to, že se jedná o hráče, který se již minulý rok umístil v této kategorii na 3. místě, a letos se mu málem podařilo vyhrát kategorii nejoblíbenější hráč roku. Nuže, nebudu napínat, vítězem kategorie nejlepší 5M hráč roku 2023 se stává Molen. Gratulace!
deváté kategorii byla možnost nominovat vaši oblíbenou organizaci na S1. Mohlo se jednat například o organizaci, která má podle vás skvělého šéfa, skvělý kolektiv, skvělé odměny nebo všechno dohromady. Do finále se probojovaly celkově 4 organizace, vzhledem k tomu, že 3. a 4. organizace v pořadí obdržely stejné množství nominací. Nominováni byli Criminal Dogs, kteří obdrželi 4 nominace, Dragons, kteří obdrželi 17 nominací, La Familia, která obdržela 5 nominací, a Chipmunks, kteří obdrželi 4 nominace. Zatímco rozdíly mezi 2., 3. a 4. místem byly velmi malé, tak samotná vítězná organizace vyhrála s obřím náskokem. Řekl bych, že se jedná o organizaci, kterou zná drtivá většina hráčů, neboť na serveru funguje již velmi dlouhou dobu a i po těch letech se stále v týdenních soutěžích objevuje na vysokých příčkách. První místo v kategorii nejlepší S1 organizace roku 2023 získávají Dragons. Gratuluji! Nyní se již dostáváme k předposlední kategorii. V desáté kategorii byla možnost nominovat vaši oblíbenou organizaci na 5M1. Zatímco všechny dosavadní kategorie již byly součástí předchozího ročníku VTLS Awards, tak tato kategorie má letos svoji premiéru, neboť až teprve v tomhle roce byla na 5M server přidána možnost založit svou vlastní organizaci. Nominováni byli Bounty Hunters, kteří obdrželi 22 nominací, VIP Institute, který obdržel 4 nominace, a Gamblers, kteří obdrželi 6 nominací. Stejně jako tomu bylo u kategorie 9, tak i nyní platí, že vítězná organizace vyhrála s obřím náskokem. Vzhledem k tomu, že někteří hráči si stěžovali na to, že se do finále nedostali jejich oblíbené organizace, tak pevně doufám, že příští rok se aktivněji zapojí do nominačního procesu, aby jejich favoriti obdrželi dostatek nominací pro postup do finále. Nuže, první místo v kategorii nejlepší 5M organizace roku 2023 získávají Bounty Hunters. Gratulace! No a nyní před námi stojí vyhlášení poslední kategorie letošních VTLS Awards. V 11. kategorii bylo možné nominovat update, který se týká herních serverů či webových stránek a byl uveden v současném roce. Mohlo se jednat například o úplně novou feature, která vás opět přiměla aktivně hrát na serveru, nebo o vylepšení nějaké stávající featurey. Do finále se letos probojoval update webových stránek, update SAM serveru a update 5M serveru, takže výběr byl opravdu vyvážený. Nominovány byly Battle Pass na 5M, který obdržel 11 nominací, nový design webu, který obdržel 40 nominací, a nový heist na SAM s názvem Mardogova vila, který obdržel 8 nominací. Při této příležitosti bych chtěl mockrát poděkovat majiteli VTLS Niceovi za to, že i po tolika letech stále aktivně updateuje nejen herní servery, ale i webové stránky, opravuje průběžně bugy a řeší spousta dalších věcí. Do nového roku ti přeju hodně zdraví, především pevné nervy a moc se těším, co za updaty si pro nás v budoucnu ještě připravíš. První místo v kategorii nejlepší update roku 2023 získává s obřím náskokem nový design webu. To by bylo tedy vše k vyhlášení vítězů jednotlivých kategorií a úplně na závěr můžeme přejít ke slibované soutěži o voucher. Jak bylo zmíněno v zahajovacím blogu, tak do této soutěže se mohl zapojit každý hráč tím, že uvedl nominaci u 6 či více kategorií. Celkově se tedy bude losovat ze 64 hráčů, kteří splnili tuto podmínku a bude vylosováno 5 náhodných hráčů, kteří se budou moct rozhodnout, zda chtějí voucher na 60-denní premium účet nebo na 5 milionů herních peněz. Nuže, roztáčím kolo. Prvním vítězem se stává hráč Rally. Druhým vítězem se stává hráčka Vikin.
Třetím vítězem se stává Aizun. Čtvrtým vítězem se stává Doom. A pátým vítězem se stává Mafián Joker. Velká gratulace všem vítězům. VTLS Awards 2023 jsou tímto u konce. Uznávám, že letošní video nebylo tak velkolepé jako to předešlé, každopádně tak pevně doufám, že se vám líbilo a že se budete těšit i na příští ročník. Díky moc všem za sledování a přeji vám všem všechno nejlepší do nového roku 2024. Dobrou noc!